Dnes vám chci představit něco opravdu výjimečného. Jmenuje se Virtuoso Anniversario. Je to výroční model naší původní Virtuosi, uznávaný model, který jste měli rádi. Já jsem Roberto Berletta, jsem jednatelem firmy Xavian, česká firma, která vyrábí reprosoustavy již 26 let. Prodáváme je v Čechách, tak jak do celého světa. Pojďme se podívat spolu, co se skrývá v našich Virtuoso Anniversario. Pro Virtuosu jsme chtěli dát to nejlepší, nabídnout to nejlepší, takže volba reproduktoru byla jasná. Mají to být Elliptikory od dánské značky Scanspeak. Elliptikory to jsou pravděpodobně jediné reproduktory na světě, které využívají eliptickou cívku uvnitř magnetické soustavy. Eliptická cívka působí blahodárně pro proudbu, protože z jedné strany rozšířuje spektrum, který ten reproduktor umí zahrát, a z druhé strany pomáhá mít určitou dokonalou linearitu přednesu. U středobasových reproduktorů je použito 6 neodymiových silných magnetů, jak u středobasu, tak u basového reproduktoru, a u výškového dokonce 10 silných magnetů. Ten výškový reproduktor je dle mého technologický zázrak, protože ukazuje extrémně široký spektrum, velmi vysokou citlivost, je velmi rychlý, má takzvanou jiskrou života v sobě výraznou. Technicky je to impulzní odpověď. Dokáže zahrát od středních kmitočtů až na hranici slyšitelného pásma. Pro tak výjimečné reproduktory jsme zvolili výjimečnou výjimku. Místo aby reproduktory využívali klasickou složitou výjimku, tak jsou schopni zahrát maximálně dobře i přes použití jednoduchých linearizačních článků. Konkrétně v případě basového reproduktoru máme pouze jednu páskovou tlumivku. V případě středobasového reproduktoru máme zde dvě součástky, tlumivka a odpor. A v případě výškového reproduktoru máme zde pouze tlumivku a velmi silný, přesný výkonový odpor na kladiči. Celá sestava má celkově 5 součástek. Celá reprosoustava neobsahuje kondenzátory, což je unikátní případ, pokud víme, jako na celém světě. Od samého vzniku řady XN, Virtuoso Anniversario je součástí řady XN, tak tato řada se vyznačovala skosením čelním panelem. Je tomu tak i dnes. Toto řešení vlastně nabízí možnost vyrovnat v vertikální ose středy membrán jak u výškového, tak u středobasového reproduktoru. A za dané okolnosti a pro určitý místo v prostoru lze opravdu zažít takzvanou koherenci zvuku. To znamená, že na konkrétně tady cca 2500 Hz zvuk od kaloty výškového reproduktoru a zvuk od středobasu dorazí uchu posluchači ve stejném čase přibližně stejné amplitudě. A to propůjčuje zvuk plný, přirozený, harmonický. Najednou máte opravdu pocit, že stojíte před živou událost zvukovou. Na čelním panelu
vidíme ještě eliptický basreflex, který je vyrobený z plných segmentů dřevěných. Tlumení uvnitř, zde tu levou půlku jsme netlumili stejně jak tu pravou, tak abychom vám ukázali vlastně náš samolepicí bitumen, to jsou tady ty černé plochy, které vidíte, tak je to samolepicí bitumen 5 mm silný, který tlumí parazitní rezonance těch ploch dřevěných. To tlumení pokračuje dál pomocí takzvaného filcu, což je, jsou to vlákna, textilní vlákna, které jsou přilepená na bitumen a mají za úkol tlumit vyšší kmitočty. Ozvučnice je rozdělena do tří komor. Tady ta nejmenší není využita. Basový reproduktor využívá 43 litrů vzduchu. Středobásový reproduktor využívá mnohem menší objem, který je ještě dodatečně tlumený přes přírodní česanou ovčí vlnu, ideální pro tlumení středních kmitočtů. Ukazuji vám, že jako vždycky nejvíce namáhané desky v reprosoustavách jsou prakticky vždycky přední a zadní stěna. A tady upozorňuji na pečlivou, velmi pečlivou práci, kterou jsme udělali, proto aby ta přední část byla rigidní, velmi rigidní a zároveň nezastínila zadní radiace těch reproduktorů. Spodní panel umožňuje používat jak klasické hroty, tak dodatečné hroty M8. To vše, které jste viděli, které jsme vám chtěli ukazovat, nakonec slouží zvuku, hudbě. I pro mě tento model byl něco výjimečného, protože Virtuos Anniversario má schopnost vás vtáhnout do dějů hudby tak, jako zatím žádný jiný Xavian za 26 let neuměl. Objevíte nové tóny, nové aspekty vašich nahrávek, které dříve, aspoň já osobně, jsem neměl možnost si všímat, zažít. Doufám, že vás brzy uvidíme u nás v Hostivici si poslechnout s náma virtuózy s vašima oblíbenýma nahrávkama a děkuji za pozornost.